Ahoj lidi. Dneska bych se rád věnoval procesům, které vytvářejí klima na Zemi. Vysvětlíme si, co to jsou negativní a pozitivní zpětné vazby a proč je kvůli ním tak těžké klima modelovat. Jdeme na to. Zpětné vazby se týkají vzájemného ovlivňování prvků v systému. Pod systémem se lze představit ledascos, ekonomiku, populaci živočichů, nebo jak si později ukážeme i dům. A k tomuto systému přidáme nějaký impuls, vliv, který se v systému snaží něco změnit. Pokud je nastavení systému takové, že se tento impuls postupně v čase utlumí, tak se jedná o negativní zpětnou vazbu. A pokud se postupně v čase zesiluje, tak se jedná o vazbu pozitivní. Jako příklad negativní zpětné vazby si můžeme uvést vztah mezi dravými ptáky a jejich kořistí. jajci, hraboši a podobně. Pokud bude růst počet dravců, tak dravci budou více jíst svou kořist a její počty se budou snižovat. Teď se ale dostáváme k tomu, proč se bavíme o vazbách zpětných. Snížené množství kořisti totiž zpětně působí na dravce. Ti nemají co žrát, umírají hlady a jejich množství se postupně snižuje. To byl příklad negativní zpětné vazby. Nastavení procesu je zde takové, že když impuls působí na systém, tak systém má tendenci reagovat zpátky tak, že tento impuls tlumí. I přes svůj název jsou negativní zpětné vazby celkem prima, protože zaručují, že je systém stabilní, v rovnováze. Například jako u populace hrabošů nebo zajíců, jejich počet nemůže rapidně růst, protože by jich dravci zase rychle zredukovali. Pozitivní zpětné vazby fungují jinak. Pokud jste někdy byli na neúplně prvotřídním koncertě, tak jednu z nich znáte. Když mikrofon postavíte příliš blízko reproduktoru, tak se může stát taková nepříjemná věc. Pokud člověk něco do mikrofonu řekne, tak reproduktor tento zvuk zesílí a do mikrofonu přijde nový zesílaný zvuk, který reproduktor znovu zesílí a takhle to jde dál a dál. Vzniká tak pozitivní zpětná vazba, protože původní impuls byl systémem ještě zesílen, což zde vnímáme jako velmi nepříjemný zvuk. Pozitivní zpětné vazby svým působením narušují rovnováhu systému. Proč ale mluvím o zpětných vazbách zrovna u klimatu? Klimatické zpětné vazby jsou totiž mechanismy, kterými klima reaguje na vlivy, které se jej snaží změnit. Začneme tím, že se podíváme na tři příklady pozitivních zpětných klimatických vazeb. Nejsilnější pozitivní zpětná vazba je vazba skrze vodní páru v atmosféře. Její princip jsme si již vysvětlovali ve videu o skleníkovém efektu v části o vodní páře, takže zde ji pouze zrekapituluji. Když se zvýší teplota atmosféry, například lidmi vypouštěnými skleníkovými plyny, tak se stanou dvě věci. Prvně se díky zvýšené teplotě zvýší kapacita vzduchu v sobě absorbovat vodní páru. Za druhé, Díky tomuto teplotnímu nárůstu se zintenzivní vypařování vody. Tím se zvýší množství páry ve vzduchu a protože pára je skleníkový plyn, tak se opět zvýší teplota atmosféry, která tlačí na zesilování vyparu vody. Uvádí se, že tato zpětná vazba je schopna zhruba zdvojnásobit oteplení, které se již objevilo. Asi nejčastěji zmiňovanou pozitivní klimatickou zpětnou vazbou je tání ledovců. Led, po případě sníh, má velkou schopnost odrážet sluneční záření. To znamená, že málo záření je pohlceno. Led a sníh mají tedy vysokou odrazivost cizím slovem albedo. Pokud se ale zvýší teplota okolního vzduchu, tak led začne tát a také se začne odkryvat povrch, který byl pod ním typicky půda nebo moře a oceány. To má za následek vyšší pohlcování slunečního záření. A teď sledujte tu zpětnou vazbu, která zde vzniká. Teplota vzduchu roste, to způsobuje intenzivnější tání ledu, díky tomu se více odkryvá povrch, který lépe pohlcuje sluneční záření a to způsobuje další nárůst teploty. Tato zpětná vazba hrála důležitou roli u střídání do ledových a meziledových. Jak tento mechanismus fungoval, si vysvětlíme ve videu o důkazech klimatických změn. Poslední dobou velmi často probíranou zpětnou vazbou je táhní permafrostu. Permafrost je označení pro půdu, jejíž teplota byla pod bodem mrazu více než dva roky v kuse. Bavíme se tedy o Aljašce, severu Kanady, Grónsku, Sibiři, Antarktidě, ale také o vysokohorských oblastech, jako jsou třeba Andy nebo Tibet. Permafrost funguje jako velký mrazák. Pokud rostlina nebo živočich zemře, tak za běžných teplot se i hned mikroby pustí do rozkladu jejich těl, při tomto rozkladu vzniká metan a oxid uhličitý, tedy skleníkové plyny. Když tělo zmrzne, tak se rozkladné procesy v něm zastaví. Do této chvíle je vše v pořádku. Pokud se ale teplota zvýší, což zažíváme v posledních dekádách, tak se permafrostovému mrazáku otevřou dveře a jídlo uvnitř se začne kazit. Konkrétně to znamená, že organická hmota, která v některých případech ležela v permafrostu zamrzlá klidně i stovky a tisíce let, se začne rozkládat. Tímto rozkladem se ale naraz uvolní velké množství skleníkových plynů, které budou dále ohřívat atmosféru, což bude způsobovat další tání permafrostu. Pozitivní zpětná vazba, jak vyšita. Příklady pozitivních klimatických zpětných vazeb už tady máme za sebou. Z těch negativních si vysvětlíme tu nejsilnější, která souvisí s teplotou země. Nyní si vysvětlíme, jak sama teplota ovlivňuje další oteplování. Jde o to, že čím je těleso vůči svému okolí teplejší, tak tím více tepla z tělesa uniká. Rostou jeho tepelné ztráty. S rostoucí teplotou země tedy více tepla odchází do vesmíru. A víme, že to je negativní zpětná vazba, protože teplo, které opouští zemi, tlumí další nárůst její teploty. Je to stejné jako s domem v zimě. Vyšší teplota uvnitř znamená větší tepelné ztráty do okolí, což vám teplotu uvnitř snižuje, proto musíte více topit, abyste teplotu uvnitř udrželi. Možná se teď ptáte, které vazby jsou silnější. Na to se nedá jen tak snadno odpovědět a spíš bych to položil takhle. Neexistuje systém s dokonalou pozitivní zpětnou vazbou, jako například, že by teplota země mohla libovolně růst, nebo hluk z reproduktoru růst nade všechny meze při akustické zpětné vazbě. Vždy se objeví nějaká negativní zpětná vazba, která převáží což znamená, že utlumí vliv té pozitivní zpětné vazby a uvede systém do rovnováhy. Zdaleka to ale neznamená, že negativní zpětné vazby mají sílu vrátit klimatický systém na třeba do doby před průmyslovou revolucí. Ne. Klimatické zpětné vazby mají schopnost ustálit klimatický systém v nějakém rovnovážném stavu. Jaký ten stav bude a jaká teplota v něm bude, to se ještě uvidí. Přesnost klimatických modelů závisí právě na naší znalosti zpětných klimatických vazeb. Podobně jako předpovědi počasí jsou klimatické modely matematické simulace. Akorát v tomto případě se snaží předpovědět vývoj klimatu. A klimatické zpětné vazby jsou jejich nejproblematičtější proměnou. Klimatických zpětných vazeb je totiž mnohem více než těch pár, kterých jsme si právě uvedli. Například síla a směřování mořských proudů reakce vegetace na zvýšené množství oxidu uhličitého v atmosféře, množství srážek a další zpětné vazby, které v těchto klimatických modelech musí být zohledněny. Díky velkému množství naměřených dat i hlubokému pochopení klimatického systému jsou dnešní klimatické modely velice přesné. I když nutno dodat, že ani tyto modely neočekávaly tak rychlé tání ledovců v Antarktidě, jakého jsme svědky nyní. Proč jsme se ale o zpětných vazbách vůbec bavili? Znalost zpětných vazeb nám pomáhá pochopit fyziku klimatu a předvídat jeho změny. Díky zpětným vazbám pochopíme střídání dopladových a meziledových a budeme také velmi odolní vůči různým dezinformačním kampaním, které využívají toho, že se jedná o velmi komplikované téma a málo kdo se v něm orientuje. Pojďme si tedy zrekapitulovat, co jsme se dozvěděli. Vysvětlili jsme si, co to jsou pozitivní a negativní zpětné vazby. Pozitivní zpětná vazba je vlastnost systému, při které když systému dáme nějaký impuls, tak jeho vliv uvnitř se postupem času stále zesiluje. U negativních zpětných vazeb má ale systém tendenci se původnímu impulzu bránit a jeho vliv také časem tlumit. Ukázali jsme si také příklady některých pozitivních klimatických zpětných vazeb, jako například tání ledovců nebo permafrostu, Vysvětlili jsme si, proč jsou pro naše klima tak nebezpečné a také jsme si ukázali příklady některých negativních klimatických zpětných vazeb, které se snaží vliv těch pozitivních tlumit. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad k společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod videu, za rozvinutí diskuze, Jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.